Čauko, já vás vítám u weekly vlogu, který bych chtěla dělat jako pravidelně, ale úplně nevím, jestli to udržím, protože škola, to je dostatečný důvod. A právě teď jedu k doktorce, protože mi budou nasazovat spodní rovnátka, tak vás vezmu s sebou. Čauko. Ono to drží. Schválně jak dlouho to vydrží. Jedem na rovnátka nový. Jupí. Vůbec se netěším, protože nevím, je to nepříjemný, ne, že by to bolelo, ale je to nepříjemný, takže tak. OK, tak po 3/4 hodině asi a vysolených 11 000, tak mám spodní rovnátka. Asi to není nic novýho, je to stejný pocit jako ty horní, takže tak, to by byly pro dnešek rovnátka. Závěry z ordinace nemám, protože mě bylo blbý tam natáčet. Jakoby není vůbec hezký počasí, mně se to vůbec nelíbí, protože musím do města a fouká. Takhle, právě jsem na cestě na poštu, kde vyhodím obálky, které uvidíte někdy v budoucnu v nějakém videu a potom jedu na řasy. Takže se nejspíš uvidíme až tam. Právě jsem na cestě na řasy a čeká mě obří kopec a vůbec se to nebaví. Tak komu se to chce vycházet? Tak já už jsem teda doma a mám hotový řasy. A vypadá to úplně nádherně. Jsem strašně spokojená a ještě nás čeká v neděli výlet do IKEA. To se mega těším, miluji IKEA. IKEA je nejlepší. OK, poslední dny, tak se nedělo nic moc zajímavého. Včera jsem byla teda na řasách a teďka jsem právě točila video, který vyjde příští týden snad v pátek někdy odpoledne. Já jdu teďka balit, protože letím pryč, ještě neříkám kam. A právě to bude do toho videa. A zítra jedem do IKEA, takže vás vezmu s sebou. A jedu teďka balit, takže super, wish me luck. Já vás vítám u nedělního rána. Za hodinu vyjíždíme do Prahy, do IKEA. Mega se těším, protože miluji IKEA, miluji jako nakupování nábytku, dekorací a všeho. Ale já se tam jdu jenom pro pár věcí, takže tak. OK, a se vám ukážu zhruba tak, co si beru. Beru si sluchátka, klíče od baráku a potom si beru notebook, protože 2hodinová cesta a pokusím se to zabít se stříháním tohohle videa a videa, který má vyjít příští týden, takže beru notebook a jdu se oblíct. OK, já jsem ready. Tu máte takový můj fit check, ještě jsem musela vzít boty a beru si sebou skřipec, protože pro mě skřipec je prostě must have.
Tyjo, ty bych si taky možná vzala. To je teda strašná zima. Tam vyběží. Hezký. Jako IKEA plišáci? On top. Můžete děti nekřičet, prosím. To je roztomilý. To jsem nechtěla. To je hezký. To se mi líbí. OK, dáme. To je úžasná klíčenka. Za 25 korun jenom. To je hezký. Poháry. To je nádherný. To je mega hezký skleněný takovýhle ty třeba na figurky. Prostě IKEA nejlepší na nábytek a na všechny malý prkotiny. Tady ta polička nahoře, tady ta zahla, tak se mi mega líbí. Ale já už nemám kam dávat poličky, takže bohužel. Jako, nevím jak vy, ale já miluji tady ty blbosti, prostě jako, nevím, je to zajímavý. A já bych úplně si z toho udělala šupičky, jako třeba na dobroty, nebo tak něco. A chtěla jsem se podívat, jestli je tady takový, jakoby tohle ale na způsob vozíčku. Že oni to mají na e-shopu, a já nevím, jestli to mají tady. A já bych si do toho strašně chtěla dát jako knížky a takhle, takže uvidím. A já miluji tady ty prostě jako místnosti, to je prostě strašně hezký. Jo, sednete si tady, víš co. A pohoda. A to je mega hezký. Tady to mám já doma, ale 2. A tam jiný věci dám teda. Takže tak. Počkej, jak se jmenoval? Stůl stolovitý. Já si přijdu jak takový NPC tady prostě. Já si sedám na všechno, zkoumám všechno. Ale to jako děláš v IKEA, když si kupuješ nábytek. Já si nábytek nekupuju, já tady prostě existuju. Taková prostě americká kuchyň, jakoby, tohle. Nevím. Ano, no, jdeme dál. Tohle je hezký. No tak, ale tohle je úplně úžasný. Nevím, co to je, ale je to hezký. Tohle je hezký. Na něco. Jakože omega. To je fancy. A tohle se mi nelíbí, to je moc světlý. Tady to jsem chtěla, ale oni to prostě nemají v tom provedení, co já chci. Takže to mě úplně vysírá. Co je tohle? To je na víno. Hej, ale to je dobrý. OK. Why not, že? Lens to je hezký, ale já to nemám kam dát, já nemám kuchyň svůj. Ano, no. Na mě je tu strašně moc věcí, já úplně nepobírám, jako co všechno tady je. A tohle je hezký prostě. A tohle taky. Jako, chcete mi prostě kytičku v kuchyni, jako, kdo nechce mít kytičku v kuchyni? Halo. Já miluji průhledné věci. Už jsem se s tím zmínila? Jako... What? Kamo... To je i pohodlný mega. Jo.
Král v zámku, já mám židli. 4000 za židli. Kámo, tady to se mi strašně líbí, jakože si nalepíte jako vlastní zrcadla. Ono to je drahý celkem. A tady ten košík, nebo vozík se mi líbí, ale je to drahý. Reference na George Russella. To je hezký. Já mám tady tu postel vlastně, a oni mají v šedým i. Strašně krásný vánoční. Jsou pěkný. Tady to je hezká zelená, taková dost vánoční, no. Travnatá zelená. Miluju plišáky. Prase. Aha. Oh my god. Já mám lepší obsah doma. Už jsme v části do kuchyně. Je tady hodně věcí. Hodně věcí, co se mi líbí. To je hezký. Na mafínky. A nesnáším papírový košíčky, protože mě to z toho nikdy nejde sundat z toho mafinu. Nevím. Hodně věcí tu je. Jo, to je takový to vysouvací. Tohle je hezký pro děti. I don't know. Já jsem tu vyloženě jako pro 3 věci. 2 z toho jsou moje a jedno z toho tak jsou svíčky prostě. Ale obcházím každou blbost, protože mě to strašně jako zajímá. Nevím. Prakticky jsem asistent na vybírání věcí a podporování názorů mé švagrové. A tu nádoby do kuchyně. Ty talíře jsou mega hezký, jakože prostě modro, bílý, ale pěkný. Já jsem sem přišla pro takovýto srdíčkový polečení, ani ho nemají prostě. Oni ho prostě nemají, takže neúspěch. Oni ho mají takhle v růžovém, ale ještě ho mají v červeném. A to taky nemůžu najít. Mají by tady, ne, tady mají koberce už. Takže bohužel velice neúspěšný. Jak máte tady ty nástěnky, tak já mám 2 tajícty a já potřebuju háčky. Ano, tajícty přesně. Takže ty si vezmu 2 a pak takový pružinky. Já nevím, jak se to jmenuje. Takový jako provázky na to. Jako tady to jsem chtěla víc, protože to, ale jo, tohle to potřebuju. Jo, aha, ono to je tady, já jsem jim slepá. Dobrý. Tak to si vezmu jeden ten balení, tam jsou 3, takže to stačí. Tak to je mega hezký ramínko. Tam je srdíčko. Hej, to je mega pěkný. Oh my god. To miluju. Vůbec se máme nesrazila teďka paní. Bych se neměla koukat do mobilu, když chodím. To je asi všechno. Přemýšlím ještě, jestli něco nechci. Asi ne. Takže tak. Sehnala jsem, co jsem potřebovala. Asi ještě svíčky a bude to všechno. To je strašně debilní světlo. Třeba mega přemýšlel, že si koupím tady to zrcadlo. Prostě to vypadá mega dobře. A v 0,5, like, to je prostě... Je to zajímavý. Like, to prostě chcete. Já už jsem ho chtěla další dobu, ale prostě jakoby, nevím. Jestli se 5 kilo za to dávat. Kdyby to měli jakože s kartičkou levnější, tak bych si to možná i vzala. New York, oh my god. A tohle? Miluju. Já bych to neměla kam dát v pokoji, ale je to nádherný, jakoby. A všechny, tohle je třeba zvláštní, to se mi nelíbí. Ty New York, tady to je hezký, tady to je zajímavý. A tohle je třeba hezký. Wow. Ha.
Tady mají ty zrcadla. Ty jsou cool, že se jako poskládáte, jak chcete velký zrcadlo. Na tom jsem přemýšlela, že bych si koupila, ale mně to přijde jako drahý, no. Já všemu říkám, že to je drahý, jenom protože jsem chudý student, takže asi tak. Čauko, tu editující Anet. Já jsem chtěla říct, že tam nemám další videa potom u pokladny a takhle, jak to nakládáme do auta a tak, protože to bylo strašně chaotický, strašně moc věcí, měli jsme 4 vozejky a byl to extrém, takže takhle doufám, že jste si vlog užili a zatím čau. Tak a já dnešní večer zakončuju tady u vánočního stromečku, který dneska rozsvíceli. Nákup v IKEA byl šílený. Upřímně koupila se toho strašně moc a užila jsem si to upřímně, protože já ráda takhle nakupuju. A to by teda bylo pro tento vlog všechno a my se uvidíme u nějakého dalšího vlogu. Takže papa!